víte toho dnešního videa? No a jak na to dneska šlo v autoškole? Tady jsme z toho hlad hrozný. A vy se na to můžete podívat teď. Tak jo, jdem na to. Ready? Jdeme. Pokračuj. Oklub. Tak osmička. Pomalá splněná. Připravenej? A jdem. Jeď. Hotové, jdeme na rychlou.
No, super. Přesně ono.